Matěj Stopka po prostě rozhodl si utkání. Tak dneska podle mě to asi nikdo nečekal, bylo to z naší strany jakože super zvládnutý zápas, sice úzké dotaci, u nás těží nějaké zranění a nemoci, ale jako prostě měli jsme dneska dobrou obranu, střílili jsme to zónou s Osobkou a urvali jsme to, padlo nám a je to tam? Děkuji. Hráče Luboše Kováře, poprosím vás o hodnocení utkání. Takže začátek bych řekl, že bylo docela v pohodě, vedli jsme 8-3, trenér si bral hned oddechový čas, ale bohužel potom jsme nezastavili to silné stránky Opavy, což jsou vlastně jejich tři hráči. Věděli jsme o tom, všichni o tom ví, ale bohužel nevím, jak se to stalo, ale bohužel Morgan je takový hráč, že jakmile to cejtí a dá jednu, dvě, tak už proto mě je těžký zastavit. Viděli jsme to první čtvrtině a 6 trojek, myslím, to jste... Nevím, co k tomu říct. Naše obrana totálně selhala, i když si nemyslím, že to byly všechno úplně jednoduché střely. Ale bohužel on je takový hráč, umí to a to si myslím, že Ostravě dodalo neskutečný sebevědomí. Pak se tomu přidal Majerčák, pivoti neuvěřitelný na otočení skoku. To bylo, myslím říct, že z naší strany na doskoku to bylo trapný. Jsme tam 4 pivoti, oni měli v podstatě dva opravdový pivoty, dva jsou zranění a stejně si necháme vzít 18 útočných doskoků. To se nesmí stávat. A dneska bylo přesně vidět, když druhý tým víc chce než my, ale vypadalo to tak, na hřiště to tak vypadalo a dneska přesně byla ta Ostrava, ten tým, že neměli co ztratit, věděli, že mají 2 zranění nejlepší hráče, ale stejně do toho šli a povedlo se jim to, my jsme byli v útoku hrozný, v obraně ještě horší. Takže v druhém poločase jsme se s tím snažili něco udělat, dostali jsme se na nějakých 10 bodů, ale pak jsme asi odešli fyzicky, dali jsme do toho hrozně moc energie a soupeř zase trefil nějaký střely. Je to těžký, Ostrava doma je těžký a ještě když se takhle necháte rozstřílet, tak je těžký je zastavovat. Tak hezký. Trenér hostí, Ladě Sokolovskou, poprosím vás hodnocení utkání. Utkání se hodnotí hodně špatně. Když jsme si před zápasem, je potřebujeme do toho zápasu vstoupit z energii a zastavit 3 jejich stěžejní hráče, kteří v tom zápase jsme hráčům říkali, že jsou, a to byl Metten, Morgan a Majerčák. Bohužel to se nám nepovedlo, já si myslím, že na to máme typy hráčů, kteří jsou schopni zastavit, ale bohužel jsme do toho v úvodu nedali tu energii, co do toho máme dát, tím pádem jsme je nechali rozjet a samozřejmě už se jim pak hrálo líp. Když už se nám stalo, že jsme něco ubránili, donutili jsme k těžké střele, tak bohužel jsme zase nedoskočili. Nechat doskočit domácí tým 18 balonů v útoku je hrozný číslo a doskok upřímně není o ničem jiným než o nasazení. Potom vzít hráče na záda a odstavit je. Bohužel s tímhle výkonem jsme si vyhrát opravdu nezasloužili. A nezbývá než Ostravě pogratulovat a po tom, co jsme si asi mysleli, že už se ta hra zlepšuje, tak jsme se zase posadili na prdel. Domácího trenéra, poprosím vás, hodnocení utkání. Všechna čest klukům, v 9 se poprali tak, jak jsme chtěli. My jsme prostě věděli, že se musíme být za každým balonem a to se přesně dělo. Všech 9 hráčů, co hrálo, to přesně představilo. A to s tím, že včera kluci, co hostují do Nového Jičína, hráli těžký zápas v Novém Jičíně. Dneska hráli vesměs úplně stejný basket, v tom pokračovali tady. Trefovali jsme 3, padalo nám to od začátku utkání. Pohodně jsme si pomáhali zónou, když jsme měnili obrany, Nymburk si měl docela potíže a je z toho vítězství o 20 bodů, takže my jsme nesmírně rádi, to vítězství jsme pokračovali, protože stále bojujeme o tu šestou pozici. Takže to se nesplnilo a musíme pokračovat dál. MVP? Malík. Tak